Legomaniaci, do dnešního srovnávacího videa se dostaly dvě červeno-bílé stíhačky, které ať se můžou zdát, že jsou absolutně nesrovnatelné, tak mají spoustu společných prvků. Těmi stíhačkami jsou za prvé tato a za druhé tato. Teď už asi vidíte, o čem jsem mluvil, protože sice jsou obě stíhačky jedijské, ale jejich design je dost rapidně jiný, ale i tak si myslím, že by tohleto srovnání mohlo být zajímavé a mohlo by přinést spoustu zajímavých informací. Jako vždycky budeme na srovnání používat tento papír, kde máme minifigurky, design, hratelnost, nálepky, cena a můj názor a jsem sám zvědavý, jak to mohli dopadnout. Ještě než se to ale pustíme, pojďme se dát nějaké základní informace. Tento set nese číslo 75333, vyšel v roce 2022 a skládá se z 282 dílků. Naopak tento set nese číslo 75388, vyšel v roce 2024 a skládá se z 305 dílků. A tak, bez dalšího zdržování, pojďme rovnou na první kritérium, kterým jsou minifigurky. Co se týká minifigurek, bude tohle srovnání velmi zajímavé, protože v tomto případě dostáváme figurky 3, je tu Obi-Wan, Townley a R4. K Obi-Wanovi dostáváme ještě Kápy a všechny tři figurky jsou super zpracované. Jediné, co chybí R4, je potisk z zadní strany, který prostě bohužel nemá, ale jinak tu absolutně není co vyčíst. A u druhé stíhačky dostáváme figurky taky 3. Je tu Jedi Bob, je tu Akbar Trooper a je tu Servo. V tomto případě je to sice absolutně unikátní Jedi, který má žlutý obličej a vrací se tak barva, která dlouho nikde nebyla. Je tu hlavička admirála Akbara a klonové tělo, ale bohužel třetí figurka není úplně figurkou, protože je to Gong Droid, který je postavený z kostek a byť vypadá skvěle, tak právě Servo je ten, kdo získá Obi-Wanově stíhačce první bod, protože tam prostě máme tři plnohodnotné figurky. Takže ať chceme nebo ne a ať jsou tyto figurky unikátnější sebe víc, bohužel jsou horší variantou než té první verzi. Kritérium číslo 2 je design. A tady už to bude úplně něco jiného. Tahle stíhačka vypadá dobře. Všechny úhly fungují skvěle. Úhel této šipky je skvěle zpracovaný, dokonce to máme vpředu, skoro špičku, kousíček jí chybí, ale tady jsou prostě brutální díry mezi trupem a křídly této lodi, což co se týká designu je prostě špatně a nepadá to vůbec dobře. Když se na stíhačku podívá takhle zvrchu, tak prostě tady prosvítá všechno, co vidíte a to tomu designu ubírá strašně moc na kráse. Druhá stíhačka naopak touto dírou netrpí. Tady si s tím Lego vyhrálo a krásně to zakrylo, OK, tady nám ještě trošička leze, ale to už je oproti první verzi strašně malý detail. A tahle ta šipka tady vypadá úplně suprově. A tady už máme ten ostrý roh. Jasně, můžete říct, že je tam 2 roky rozdíl, takže už vyšly nové kostky. Ale co se týká designu, tak byť mi tady trošku vadí to tmavé sklo, které prostě není tak pěkně průhledné jako v tom druhém případě, tak designově je určitě lepší tahle ta stíhačka. A to jsem se ještě nedostal ani k tomu, že ze spodní strany vidíme, že má 5 motorů a nejenom 2. Tahle stíhačka je za mě vyvedena designově o něco lépe a proto dostává bod ona. Co se týče hratelnosti, nabízí tahle stíhačka spoustu zajímavých věcí. Tady si můžeme umístit droida, který bude otáčet hlavou. Tohle střílí. Do kokpitu můžeme vložit pilota. Sem se dá přidělat tento malý radar, který je na spodní straně. A můžeme vysílat do široké galaxie. A pak tu máme přistávací nožičku, která se dá sklopit a takhle krásně schovat. A 2 klipy, kam můžeme dát světelný meč. A na druhou stranu případně náhradní hlcetelného meče, nebo sem nějak napojit jeho kápy. To je ale k hratelnosti této stíhačky úplně všechno. Co nám nabízí druhá stíhačka, bude hodně podobné. Taky tu máme kokpit, kam můžeme dát pilota, i když je tady o něco méně místa než v prvním případě. Tady máme prostor, který se dá otevřít. A v něm najdeme mléko a banán. U první stíhačky jsem ten prostor neukázal, takže se k tomu ještě vrátíme. Tady je prostor, kam můžeme dát zbytek těla astrodroida, což je podle mě prostě lepší, než dávat tam banán a mléko. I když je dobré, že Jedi Bob může mít sebou nějaké občerstvení a nemusí být úplně na suchu. Ze spodní strany vidíme pružinové vystřelovače, které ať chceme nebo ne, tak prostě střílí líp než ta čutry. A tady máme taky 2 klipy. Jeden klip na světelný meč a druhý klip na náhradní střelu z pružinového vystřelovače. Tato stíhačka nabízí, co hratelnosti se týče, opravdu hodně, ale musím říct, že ten astrodroid asi vyhrává Obi-Wanově stíhačce i bod, protože ten nám tady splňuje to, co ta druhá stíhačka nenabízí a je to přece o trošičku lepší. Nálepky. A tady to bude asi celkem jednoduché, protože tenhle ten model je absolutně posetý nálepkami. Tady nálepka tady. Tady jsou prostě nálepky úplně všude. Když to tady, je nálepka tady. A to je všechno. Tady je těch nálepek taky dost, ale rozhodně jich není tolik jako v tomto případě, takže tady je úplně jasné. Jedi Bob vítězí. Co se týká ceny, tak tady se na to zase prohodí. Protože Obi-Wanovu stíhačku zaženete za nějakých 588 korun, když tu stíhačku Jedi Boba zaženete o 90 korun dráž 678 korun. Aby ten rozdíl není tak markantní, abych předpokládal, že bude, musíme dát zapravdu tomu, že levnější verze je Obi-Wanova stíhačka a tak bod patří jí. No a můj názor, to už
klasicky zase jenom celé zkomplikuje, protože ač je stíhačka Obi-Wana zajímavá, figurky u ní jsou skvělé, tak za mě je mnohem lepší stíhačka Jedi Boba, protože přináší něco, co ještě v Legu nebylo. Vrací nám zpátky unikátní figurku. Designově je tahle ta loď krásná, je tam prostě méně nálepek a byť stojí o něco víc, tak mně se prostě tahle ta verze líbí víc a přináší mi mnohem víc zábavy. A jelikož, jak jsem říkal, tahle stíhačka ještě v Legu nebyla, tak nám přináší něco úplně nového a to musíme ocenit. Takže poslední bod dávám stíhačce Jedi Boba, což ale znamená, že máme opět remízu, protože obě stíhačky dostaly po třech bodech. Já se vás tak tedy ptám, která stíhačka je lepší podle vašeho názoru? Je to stíhačka Jedi Boba, nebo je to stíhačka Obi-Wana Kenobiho? A zároveň s tím vás ještě poprosím, jestli mi poradíte, jaké jedno kritérium byste přidali, aby se nám tohleto nestávalo a byl jich lichý počet a my tak vždycky dostali jednoho vítěze, protože jinak se nám tohleto může stávat čím dál tím častěji. Takže pokud uvažujete, kterou z těch stíhaček koupit, tak jak vidíte, obě přináší spoustu zábavy, zajímavé figurky, dobrý design a jsou srovnatelně dobré. Napište mi schválně do komentářů, jestli už máte obě tyhle stíhačky a kterou preferujete vy. K tomuto videu to bude všechno, mějte se krásně a vidíme se příště. Ahoj!